Ani na další pokus se strakonickým stolním tenistům nepodařilo postoupit do první ligy. Tentokrát byly nad jejich síly Prachatice, přesto svěřenci Vladimíra Havlíka odehráli úspěšnou sezónu. Stolní tenisté TJČ ze Strakonice Elektrostav letos dokázali, že mají na to, aby se i ve druhé lize dlouhodobě pohybovali na nejvyšších příčkách tabulky. Ve svém premiérovém ročníku v této soutěži se minulý rok dostali až do finále play-off, kde je zastavilo pražské El Niño a stejný výsledek zopakovali i před několika dny. Přitom druhou ligu strakonický tým na podzim začínal bez svého nejlepšího hráče Jana Duspivy, který přestoupil do extraligových Vršovic. Přesto Strakonice odehrály velmi dobrou základní část. Roli jedničky převzal teprve 18-letý Jiří Šulc, který měl ve dvou hrách 80% úspěšnost. David Salta dokázal vyhrát 2/3 zápasů a Jiří Krahulec více než polovinu utkání. Tuto mladou trojici pak doplnil zkušený Josef Jungwirth. Výsledkem strakonické bojovnosti nakonec bylo první místo po základní části soutěže se stejným počtem bodů jako druhé Prachatice a třetí Litoměřice. My to musíme hodnotit kladně, jelikož ten tým byl oslabený od odchod Honzy Ruspivy a my jsme sáhli do vlastních řád celou sezonu Pepík Jungwirth a dostat se do play-off a potažmo na první místo po základní části byl skutečně obrovský úspěch. Play-off strakonický tým nejprve přehrál bojovný celek Unionu Plzeň, aby ve finále narazil na Prachatice. Jeho české derby mělo poměrně nervózní atmosféru. Například před rozhodujícím třetím utkáním ve Strakonicích nechali hosté přeměřit rovnost stolů a požadovali doklad o schválení herny. Na druhé straně však byla k vidění řada vynikajících soubojů. První zápas ve Strakonicích zvládli domácí v poměru 9-6, když jim výrazně pomohl Jan Polanský z Děčína, posila na střídavý start. V odvetě však byli úspěšnější prachatičtí výsledkem 9-5 a vítězství 9-6, které současně znamenalo postup do první ligy, mohli Prachatice slavit i po rozhodujícím třetím souboji. Trenér Vladimír Havlík se domnívá, že jedním z nejdůležitějších momentů celé série byl fakt, že se ani v jednom případě nepodařilo zajistit střídavý start pro dalšího kvalitního borce Lukáše Sojku z extraligových Vršovic. Určitě neúčast toho hráče Vršovy Sojky byla znát, protože to je hráč, který má extraligové zkušenosti a myslím si, že jeho herní kvality jsou natolik dobrý, že by ty atmosféře nepodléhl a 2-3 body by udělal a to by rozhodlo celé utkání.